Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska nás čeká trošku seriózní video, trénink na strongmany. Strongmany, jo. Co? No jasný, ty vole, za 14 dní je mistrovství České republiky v Golčáku. Jo, vy máte všechno mistrovství republiky, ty vole, to je těch pár lidí, tam máte nějakou jednoručku, ne, takovýhle p***ny. No, jednoručku, a co vy tady jako děláte? My máme firmu na popel. A nechcete se na to vyzvat a jít si zatahat sama? No tak hele, stejná už padla, jako, tak bychom mohli, no. Tak se na to pojďte, podeš mi cíl, ale. Ale chtěl jsem ještě říct, že do Golčáku berou každou lopatu. Ne, takže vole, dostal za ty tiket od Vili Vonka. Tak i tyhle se chytí. S dovolením. No co já teď? Fakt ty ukáčka, ty vole. Zdravstvuj. Nákupo, to je pro tebe. Jo, děkuju. Brácha. Vždycky chtěl. Držíš to jak lopatu. Ten si myslíte kartáž na vousy, vole. Čeká nás poslední těžký trénink před mistrovstvím České republiky v Golčáku, jo, mezi strongmanama. Já jsem tady pozbíral nějaký lopaty, kluky a hele, máme tady horký želízko v ohni. Je to tak, hele, jdu poprvé na strongman závody, jdu ještě amatéry, takže se rozdáme spolu. Ještě o tom nechám královat chvilku, ale... Něco jak jsou amatéři na té stránce, tam každý chodí? Ano. Amatéř, tam on má profil a tam má hodně sledujících. Tam hodně masturbuju a tak. No, takže jsem ho přihlásil, samozřejmě já jsem ho musel přihlásit, ještě mi pak volali, prej, tyhle, ty se o něj musíš starat jako vlastního, říkám, no to víš, no. Ale podle mě, vole, tady měli svačinu ty lopaty, co jsem pozbíral po cestě. Co? Svačinka byla. Svačinka, pitný režim, trénink venku je super. I s tou lopatou víš, dáš si cígo, nikdo tě to nebuzeruje. Na tom tréninku taky zvedneš kládu, dáš si cígo. Třeba na kládě je blbý, že ti to cígo vadí. To. U axlu už to je lepší, ale třeba u jednoručky mi to vůbec nevadí. Nebo pneumatika se ráky chodí s cígo, víš, jo, kufry, pohodička. Kdyby mi to náhodou nešlo, zkusím teda tady ten trik. Věsím si dále. Já nevím, kde jsou prostě, já už jsem si dal enjoy. Fashion mám taky jako ready, ale prostě oni se fakt někde flákají. Ale oni jak jsou starší, viď, tak prostě... Starý jsou. Furt se zahřívají dlouho. Já přijdu, prostě zasvítí sluníčko a jsem zahřátej. Oni to mají těžší. Ne? Já jsem měl co dělat, abych tě stih. Já jsem taky starý, víš co? Já vím, prostě. Já přijdu, jsem ready. Čum, co dávali z králičí krví. Já říkal, že by vylepšil, ale tohle... Kdo by to žral, ty vole? Dej to. Takže nejenom, že děláš svoje odlitky, ale ty děláš i koule. Jo, ale nemám nic takovýhle loga. Tam mám jenom napsáno enjoy a nic. Máš na koulích vytetovaný enjoy. No, na jedný enjoy na druhý dobrou chuť. Takhle na úvod ještě tady chci představit kluky, vlastně všichni budeme závodit v Golčáku, vidíte, Jarda Svoboda, toho znáte, Jirka Dejmal, Patera Lukáš, no jinak fotrové, že? Fotrové. Ty vlastně to máš za pár taky, to máš vlastně taky za pár! Jo, máme stejně. My to máme spolu v podstatě. Máte spolu, no. Do, Kuba, ten je taky foto možná už, ale to nevíme, ještě to zjistíme, a Jarda Dudoň. Jo? Všichni vlastně závodíme v Golčově Jedníkově, což je vlastně 25.7. Takže tam určitě přijďte na nás podívat, všichni, co tu jsme, budeme závodit. Bude tam kláda na max, tu si tady dneska vyzkoušíme. Bude tam mrtvola na max, začínáme na 300, nevím, co já tam budu dělat. 300, 310, 320 bude se přidávat, kdo bude stát poslední. Bude axle press, jedno přemístění a ze 140 kg kolikrát to prostě vyrazíme na hlavu. Bude kamion, budeme tahat bez protilana. Budeme házet pytle do nějakých necelých 5 metrů, od 18 do 25 kilo a bude Africa Stone. Prostě taková nějaká kráva, kterou čapneme a na 40 metrů na čas tam a zpátky. A je z Afriky? Běžíme. Je z Afriky, už to vezou z Egypta, písek, ty pískový pískovce, tak to bude pyramidy. Dobrý. Tam ten šutr z té pyramidy, ne? Tady se Obelix ho přiveze. Ten nos té swingy, víš, co vypadá, vole? Jo. Asterix, to bylo kolem kašny, vole. No, takže takhle. Dneska si dáme poslední těžký logy, dáme si k tomu nějaký těžký axly. No, a uvidíme. Děj se, vůle boží.
Tak tak. A hlavně než začne chcát. Jdeme na to. Pojďme na to. Dal jsem si sérii, já už jsem šel těch 90, prosím tě. Oni furt ty, vole, jak používají ty masky, vole, aby měli stížený dechání, to je úplně jak hovnu, tohle si dáš, vole, a máš v podstatě celoživotní trénink. Akorát ve spaní to moc nedává. Ale můžu to zkusit. Fakt to funguje, jo? To si píš. Kolik budu tlakovat? 230. Koko! Tak co? 215, no. On s náma na videu poprvý chlastal, poprvý kouřil cigáro. Za 14 dní si poprvý něco urve, ostudu. To je boot woodry. Ukaž to, to je anglicky, ne? Jo, pro tebe jo, Hanzi. Jinak strašně hezký jsou ty dodatkové tabulky za tebou. Jo, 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 ale to je jenom, tady nemá žádný cigáro, tady je jenom fajfka nebo svíčka. Tak pojď! A zaber, pojď na ruška. Jdeme nahoru, hop! Vypřejte, hop! Vlaď, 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 vlaď. Jaroušek je vlastně můj objev, já jsem jeho objevitel. Když to teda chceš komentovat, no. Začali jsme před 5 lety spolu trénovat, přišel jako fotbalista, dneska je strongman. Takovej, no. Strongman, moderátor Zeman. A dává si tu ajkovskou občas a dneska si se mnou dal jednu cigaretku. Luky, dej mi cigo. Pojď s tím ven, víš co, exposed. On kouří jenom na hradě, chápeš? Ještě, že mě tady má. Pavlis, ty nevíš, že už 8 let pije pouze domácí slivovici 51,5%, protože 51 je málo a 52 je moc. Popelníček. A je máš ovčáčku. Ovčáčku, ty jo. Já hlavně tady trénuji loglifty, ale na těch závodech já to vůbec nebudu mít. Cigo. To je prostě, hele, on to jako používal celou korunu to cigo jako respirátor, že on nedechá vůbec nosem, jak je zvyklý jenom to tahat. A jednou jsem mu to počítal a on vlastně 80% nádechů za den, jako nadechnutí do plic je přes cigo. Takže on pak, když by chtěl přestát, tak onemocní v podstatě. Jakoby obráceně, víš? Takže jako, to je asi anomálie, no. Je tenká ta klada. A to bude. Co to je? Jaká sůl? To jsou orbitky, ne? To jsou zavařený okurky, ne, vole? Pojď! Pojď, vole, nahoru, úplně! A co na to nahoru? Pojď, pojď! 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 Co, vole? Já jsem se zamotal, ještě jednou půjdu za minutku. Ještě se motá hlava prostě, vole. Ještě pauzu, sedni si. Ne, ne. Léuška, pojďme. Léuška, pojďme.
jsem pleb, no, proto nejdu do profíku ještě. Nahoru, hop! To je ono. Vypřo, hop, zavr! No, bylo horší, no. Horší. Když se to dobnutí, no. Těší už. Těší. Jdeme nahoru, hop, leučka, vyjď! Dobrý, můžeš dolů. Tak první teorie je ta, že se tady může kouřit cigarety, protože to je jenom svíčka a dýmka, že jo? Takže cigam můžeš. A druhá teorie je ta, že to je jaký týpek s šatou hlavou, který má lopatu na tom hořící uhlí. A že tady nesmíš, prostě týpek, co má šišatou hlavu s pankáčem, nesmí tady vyhazovat horký uhlí lopatou. To je fantastický. Já jsem si zrovna na uhlí dneska vzal, tak... Kamer, lehučka. Pink! Ty vole. Já musím normálně, když vím, že mi jde o ten závod nebo něco, tak já musím pomalu to dávat. Protože já když to vystřelím rychle, tak to třeba nezamknu a jsem v p***v. A teď se snažím pomalu. Je to stabilnější, no. Já mě zužoval tak, ty vole, až jsem z toho přibral. Nej. To bylo dobrý, bylo to hezký. Ty vole, to bylo ještě lepší než Hanzův. Viď? Jenže on to tlakuje bez nohou. No hele, je to docela dobrý. Snažím se to jet víc takové na pohodu, protože prostě nechci dělat nějaký zbytečnosti, vole, šílenosti, aby to fakt bylo jistý. No, tu uvidíme, teď kompem 170, zatím to docela jde, je to zatím v pohodě, tak uvidíme, co se bude dít. Je docela dobrá atmosféra teď, že tady fakt jako všichni budou závodit, všichni vlastně to budou zvedat, takže je to dobrý, no, je to dobrý. To je takový ten, no, prefight. Prefight, to bylo anglicky úplně. Tak asi se učím, nevím. Hraju teď hodně Apexy, vole. Kámo, hraju Apexy, vole, a vždycky si chci učit anglicky, tak vždycky dostanu do skvoru nějaký rusáky. A oni na mě mluví prostě úplně... Prostě ne. Rusky asi, ne? No, oni mi nemluví, já mluvím anglicky a oni mi nerozumí, víš co, to se mi moc často nestává. A tohle je můj soupeř vlastně teď na mistrovství republiky, tak jsem asi v suchu. To jsem si dal do hlavy. Na láva. Je to z kopce nebo do kopce? Je to rovný dneska. Je to právě rovný, a na to jsme nikdo zvyklí. Je tam boční rotace, takže to vyrovnává disbalance. Ale takže máme tady 170 poprvé. Nechceš cigo radši? Já si odpočinu, dám si. Hlavně kdy on začne používat nohy, ne? On to furt lakuje prostě, strikt. Ale tohle dělám ještě rytné loglift. Tak takhle přesně padám na držku. Takový ta jedna plechovka stačí, víš co, vždycky. Doktor ti povolí, kdo by odeněl. Jo, tady mají to, na oslavu výkonu.
Zatím dali hovno, takže nic nebude a pivko tady mají, hele. Právě, že to je všechno vypítí, ještě nezašli. No právě proto ty výkony stojí za hovno. Podívej. Podívej se, jo? Tady mají catering. Kočičí žrádlo a braník. Málo. Není vyvážená. Pojď! To je ono! Yes. Bum. Ty čo? Co vidíš? Ty vole, jsem to já stražil, viď? To je pas vedle pasí, ty strongmani. Cizí klady má rád můj brácha. Kousek jak svině. Ty vole, nebylo to těžký, nebylo to těžký. Když lidi řeknou, že budeš do profiku, tak budeš muset do profiku. Co jak, já s tím nic neudělám, víš co? Zemana si taky zvolil lidi a neudělám s tím nic. Víš co? Milý Hanzi, to, co jsi právě řekl, není fér, protože moji voliči nejsou lidé. Hele, vlastně 180 je vlastně český rekord. To je ta prostě zakletá váha, prostě, kterou už jsem tréninkově několikrát dal, několikrát se mi nepovedla, ta jedno prostě. Ale je to zakletá váha, kterou v Čechách zatím nikdo nepokořil. Ty vole, takže tenhle rok Golčák už... Někdo to tam musí trefit prostě, musí prostě. Aby prostě strongmanská scéna šla dopředu, tak to musí někdo už trefit prostě. Musíme jít dopředu, musíme prostě. Ujela. Ujela mi dopředu. Můžeš rád, nebudeš hned. Počkej, já půjdu. Ne. Zvakněte mu to aspoň kucí. To dneska těžký. Těžko na cvičišti, lehko na bojišti, ale... Asi nejsem jistý, uvidíme. Hele, takže tohle disciplínu vlastně, jak jsou přemístění plus tlaky, máme po logách a po mrtvolách, což bude fakt topovka. My máme jedno přemístit a pak prostě tlakovat ve stoje, kolik dáš, jo. Máme 140 kg. Takže pro mě to je dobrý, protože je tlakovka super, akorát to přemístění. Ukážeš to? To přemístění prostě, že jo, když je to těžký, tak prostě jedeš, položíš, přehmátneš a jdeš, jo. Je to, vole, fakt skvělý, když nemáš břicho. Jako, kdo má dobrý úchop, to můžem až nahoru, ale já si myslím, že jako málo kdo pojede 140 nad matem až nahoru. Mně se to povedlo jednou. Když jsme byli v Polsku na závodech, tak tam jsem 140 přemístil až nahoru. Nad matem, ale povedlo se mi to jenom jednou. Ale dáme si bagone, ty máš tady jako Focus, vole. Jako jsi hrál taky za mladé jako já. Ne, to je auto Ford Focus. Aha. To je moje vesnění auto. Já jsem ti chtěl dát pár centrů. Já čekám, až mi YouTube vydělá na Ford Focuse a pak tady dopíšu Ford. Jo, takhle. A někdo píše jenom Ford, protože neví, jaký ho bude mít. To má třeba... Protože nemají paní prachy roční písmena, víš co? Jasně. Já jsem viděl. Ne, on už ví, že vydělá hovno, protože kdyby věděl, že něco vydělá, tak už tam má Ford, třeba Mustang. Ale on už ví, že to bude ten Focus. Jasný, jo. Takže, vole, neprodává se jim. Spirač, vole. Thank you.
vyložil na pásek rovnou. Pojď, jo? Daj ho, lakuj, odkuj. Říkám, že tím profíkům ukážu, jak se to dělá, těch 143. Kubo, vzhledem tomu, že nemáš ani trošku tuku, to znamená, že jsi takový takzvaný netuk, jak jsme říkali, což by bylo podle staročeského jména, nebo jako staročeské jméno, Netuk Angel, takže, jak říkají Američani, see you later, crocodile. Já jsem prostě v nevýhodě, protože jsem vysekaný, to je, se mi ještě nikdy nestalo. Já myslím, že to je disciplína pro kuřáky. To je pro kuřáky tohle. Protože když to přemysťuješ, cíga se to nedotkne a pak když vyrážíš, jenom hodíš do boku. No, mě tady taky, já mám taky tady břišák, hele. Co jste si skřípli, Jarno? No břišák, já mám jakoby jeden, velikej. Takovýhle. Já si říkám štrůdl. Upek. Ale zaplněný hovnama, ale. Tohle je dobrý. Ty jsi taky málo tučnej. Má málo tuku. Poslouchej. Tady, když si to hodíš sem, zjíždí po každý, takže si to hoď sem, pořád a tady si to teprve přehmátni. Až to budeš mít tady stabilizovaný. Dáš na pateru, rozumíš tady? No jasně, mě to pak přidrží tělo čelistí. Ty to dostaneš sem dobře. Jak si to pustíš, tak ti to sjede. Chceš níž a pak se to snažíš a už to je v prdeli. Okay. Takže zůstaň si v záklonu. Klidně si to nahoď jednou, dvakrát, třikrát, vole. Tady se rychle přehmátni a pak to dopřemístíš. Hlavně on tam takhle má ty ruce a udělá tohle. Jo. Pod to. Ty vole, mi to nebaví. Další skalp, vole! Kuřelný břicho, naturální, co? Your wife is your husband. Your wife is your husband. To je kostka sádla a on ti to chce trošku stočit. Ježi Maria, jo. Ne, a když vidím, že to někdo zvedne přede mnou, motivuje. Tak pak musím, že jo? musíte na to sadlikovat. Ještě si to náhle. To přemístění, hochu. Když jsem to šel na tréninku vlastně čerstvě, tak jsem to dal, bylo to v pohodě. A teď po tom logu je to těžké. Je to špatné dneska, Pavle. Nevím, jestli je to počasím, tlakem, ale síla chybí. Jardové to nedělá dobrotu, no. Takový Jarda na druhou, to se vlastně exponenciálně to narůstá. Pak... Exponenciálně roste debilita, takže možná... No, ale jako...
Počkej, on je pilot letadla, ty děláš v jaderné elektrárně. No to nechceš slyšet. Právě proto, vole. Tyve, jako dá to nějak dohromady, no. Je pravda, že nad Temelín lítat nesmíme, ty vole. To bych chtěl taky, ale v mostě, no. Pojď, nevěděj, nevěděj. To nám to ukáže v Golčáku, Jirka. Co hledáš na povědu na Instači? Vypíšu tvojí mámě. Musíš jako když obrácený váku, obrácený váku. No vyvalím, to je všechno. Ale... Jirko, oni to fakt neumějí, vole. Vystrču ne. No ty uděláš tohle. A udělej. Hrdě, jo? Taky moc neumíš, vole. Podívej, podívej. Ne, zatnout, když jsi zatnul, ty jsi tady zatnul. Jo, jo. To je jako... No. Ještě tam mé amatéři. Už břicho před kozama, ale ty máš dobrý. No, možná si někdy měníš ten pásek. Chceš ho půjčit? Takhle. Takhle to ale. Dej to sůj, si to ale nadřídní triko. To je jediné. Na to nezvačí. Co to je? Jsi nějaký mutant, ne? Ty to prostě nemám. Mutant. To není, vzduch tam dej. To není, vůle, že jsi tu. Nadechnul se z břicha. Umíš vákuum, no. No, no, už to bylo lepší předtím, z začátku. To už ne, to už je špatně, to už za to budeš. Pojď, v pohodě. Yes. Dobrý, drž to, přehmátni. Ještě si to nahoď, A bo to. Škoda, už to tam vyšší. Jako jo, to je... Já musím si vy jste moji soupeři, p***. Já to dělám pro vás. Já jsem to nedal, abyste byli psychicky v pohodě. A jo, tak to je. Já jsem se obětoval pro tým. Děkuju, já se spíš. Ale co zakládá? No to, abyste si nemysleli tolik zase. Víš co, Kláda je jakoby, to jsou dva závody v jednom. Kláda je samostatně, pak je celý závod. Kládu chci já, závod to jedno. Tak jo lidi, máme tady závěr videa, já moc děkuju, že jste to sledovali, moc děkuju klukům, že dorazili na trénink, doufám, že nás přijedete podpořit do Golčáku, protože my tam všichni budeme a pozdravte lidi taky. Jo, těšíme se na vás, díky. 25.7. jo. Tak jo. Chlapi, tady dost jedete, vy jste utekli z práce, ty vole. Hej, vem si ty tady lopaty, kámo. Tady se maká celý den. Já už jsem na práce. Jste nám stal ve tři padla, ne? Ty vole. Chcete se dostat na gejši, co to ty vole? Hej, jsou dva platíš, ty vole. Ježišmarja, jedna. Zastat budeme až po práci. Jenom jedna plechovka, ale co to je desítka. Já myslím, že už jsem strojil. Nic, co všechno doděláme, jak máme klid. Ale chcete na gejši, vůle, disciplína, polož to, vem si lopatu. No nic. A jedem, hoši. Hele, normálně kámo, jsem fakt rád, že jsem se zbavil těch lopat. Hej, proč vždycky bereš jenom starý lidi na tréninky? Furt starý lidi. Kámo, protože vždycky doufám, že se něčemu přiučíme prostě, a ne, že je budeme učit. Ty vole, hodně. Ty vole. Prostě kámo, on se mě ptal, jak se bude miká telefon. Ten vole, Jirka Dejmal, víš co, on se mě ptal, jak se otvírá telefon, to nechceš prostě. To jsou hrozný lopaty. Sem už nejdu, kámo, prostě s nima ne. Na Golčákovi, klepneme. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. I am the icon, I am just an icon living. Ale máš klíče? Ty vole, oni nemají ty starý. Já už jsem zpátky nechci, ale. Ty jsi taky pěkná lopa, tak to přijde. Kámo, pojď pryč, pojď. Já už nechci tady s těma lidma nic dělat. Nic už nechci, vole. Ani s ním, ani s mladýma, ani se starýma. Mladí jsou úplně blbí. Máš tu jít skočit. Tak, já. Ale není skočit.